pohledu logistiky prodeje zboží z palet na prodejně je pro mě daleko jednodušší manipulace s celou paletou, než jednotlivé zboží vyrovnávat přímo do regálu. Mám ušetřeno plno práce. Tak jak nám byla paleta naskladněna, tak ji zavážím přímo na místo prodeje. Dostupnost těchto produktů je mnohem větší, pro zákazníka jsou viditelnější, už jenom proto, že nemusí hledat někde v regálu. Což je výhoda pro něj, pro nás i pro naše dodavatele, protože prodeje produktů z půl palet jsou zkrátka větší. Za mě osobně jedna velká výhoda CHEP půl palet je v tom, že jsou oproti klasickým půl paletám jiným daleko odolnější. Mlékárna Pragolaktos je největší zpracovatel mléka v České republice. 40% produkce vyrábíme ve spolupráci s CHEPem na CHEP paletách. Jedním z našich zákazníků, kterému dodáváme na CHEP paletách, je Penny Market, kam expedujeme 1 500 000 litrů mléka měsíčně. Takovýchto objemů jsme schopni dosáhnout díky vysoké automatizaci výroby, kde je stěžejní vysoká kvalita palet. Oproti standardním půlpaletám jsou CHEP palety stabilnější a pevnější. Krom České republiky dodáváme CHEP půlpalety do dalších 11 zemí Evropy. Oproti standardním paletám je nesporná výhoda, že s CHEPem nemusíme řešit stahování palet. Pro nás, jako pro provozáky a pro diskontní prodej, půl palety jsou velmi důležité. V tom směru, že je to moderní řešení, snížení rozbití zboží, snížení cash flow, snížení vedení saldo, ulehčení administrativní zátěže. No a v neposlední chvíli určitý finanční benefit, pokud se podílíme na této platformě. Vychystávka zboží na půl palety je také pro nás velmi důležitá až z toho důvodu, že odpadá velká personální zátěž. Odpadá pikování. Za provoz je zboží na půl paletách ideálním řešením. Šetří čas a peníze a jak tato jednotka přichází, tak i na prodejny odchází.